Em uma rua estreita e mal iluminada, o tom era sombrio, cinza e com nevoada. Calçadas esburacadas, pedras e areias lembravam tragédias de vidas alheias. Ninguém sabia o que podia encontrar, e poucos se atreviam por lá passar. Almas penadas, terríveis e vagantes, passavam toda a madrugada vigilantes. Criaturas rejeitadas e esquecidas, nem pelo céu nem pelo inferno queridas, com marcas de tragédias em suas vidas, vagavam espalhando o medo com suas feridas. Todos sabiam do perigo que havia, e a população evitava essa via, mas de vez em quando alguém se atrevia, seja pela embriaguez ou pela agonia. Foi assim que matei o tolo ferreiro, que do álcool era usuário e companheiro, saiu à noite na triste e assustadora Rua da Apogite, e sua história da era medieval começou aqui. Już vocoj, si namol hopilej. Musím sa vrátiť práve k lobou, zůstáme tam uvnitř. Ahoj kamaráde, to je zima, co? Psa a vyvihnu. A si tak krásně klápováš. Pojď, půjdeme spolu. Musím domů, a ty nejen hezky ohříváš všechno okolo, ale taky krásně svítíš. No teda, to musí být báječný, tak hezky hořet a nepálit se. Jak jsi na to přišel, že mě to nepálí? Pálí mě to pořád a všude. Ale vždyť už musíš být na to zvyklý. Nikdy se na to nezvyknu. A také vůbec nevím, co se na světě děje. Když najdu kus novin na ulici, nemohu si je vzít do ruky, hned je spálím. Oni nechtějí vědět, co se ve světě děje. Svět je dnes děsivý. Představ si, upálili mistra Jana Huse. Já se s tím nemohl smířit. Měli mi to z hlavy a někdy se pořádně napil. Cože? Upálili Jana Husa? No přece v Kostnicí. Upálili ho i přes glejtat samého krále. Sloha toho krále je pevný jako dýha ve vodě. Nemuseli jste ho posílat do Kostnice. Na upalování jsem machr. Mohl jsem to udělat tady. Svatá prostoto, to bych přece neudělal. Určitě bych neublížil našemu mistru Janu Husovi. Jsi přece decentní ohýnek. A co tahle pečí? Chutná ti naše pražské pivo, anebo radši plzeňský? O pití mi ani nemluv. Potom se mi hrozně stýská. Jakmile si loknu, hned se vypaří. Zůstane jenom smak piva. Tak tedy, který ten smak je nejlepší? Pražské nebo plzeňské pivo? Já nejradši Plzeň. Něco ti povím. Budějovicí mají vynikající pivovar. Co bych za to dal, kdybych si mohl loknout Budvára s čepicí? Tak vidíš, jak jsme si hezky popovídali a jak nám čas uběhl. Heleme se, už jsem doma. Moc mě těšilo, ohničku, a teď už se musím zdřímnout. Jdi svou cestou a ještě pán Bůh doprovodí. S Bohem. E assim, o Homem de Fogo da Rua na Apogite ardeu pela última vez. Por 3 séculos, essa terrível aparição aterrorizou os habitantes de Praga. Em vida, tinha sido ele um cidadão muito rude e sem educação. Destratava a todos sem motivo algum. Num rompante de ira, recusou-se a retribuir uma saudação que lhe foi dirigida pelo próprio bispo. Após a morte, foi condenado a vagar pela rua
rua onde viveu, como um homem de fogo, até que alguém lhe dirigisse uma saudação cristã, simbolizando o perdão redentor de todas as almas.